nebo největší má stát světa anketu. Bez Počkej, Google. Co do toho? Že má teďka anketu, že chce udělat merch. Můj merch není drahý, jenom ty máš málo peněz. Yeah. To fakt chce udělat jako merch, ale... Ne. Ano. Jako ten tady? Ano. To je Největší stát v toho na světě, no Rusko, no. Ale nejlítnatější je Čína. Ono hodně lidí by možná řeklo, že největší stát je právě Čína, ale to tak ne. Rusko se rozkládá přes dva kontinenty. Jej, nejzalidnější stát světa. Stát? Indie? Pardon. Já si myslím, že Čína. A já se vrátím asi. Nejlidnatější je, nejzalidnější Indie, abych řekl, že Čína, ne? Tam má nejvíc obyvatel. Čekám, se vrátí, jo tak. Já se vezmu ten, tu nástavbu. No jasně, prodal jsi přívěz? Jo. Já teď přemýšlím, vlastně to, co mám zapojené já za sebou, tak to je ten tvůj přívěz, protože to je ten, co si ho ztratil, jak se převrátil. No. Hádám, střední že tam... Střední dřevo rubecký, víš? Ano. A hádám, že tady v té příkopě tam furt leží, počkej, kde to bylo? Ne, ten už se vytáhl, ne? Ne, nevytáhl, furt tady leží. Jo? No tady jak se poprvé převrátil, no, po druhé. Jo. Tak toho si tam pak taky ukryť. Mhm. 10 států z Asie, Indie už ji dávno předjela, jo? Tak tohle se zeměpisu ten synek, ty vole. Jo, tak já jsem tady načnul zeměpis, víš, tak se toho chytl. Aha. Jsem řekl, že jsem tady oznámil, že včera Segře dával na, nebo předevčera, nevím, kdy streamoval, no minule na streamu, že dával Segře přes dívku, no, ale... teda otázky z Indie, pičo, ze zeměpisu. Indie. Ale jasné, ale jakože všeobecně musí tu zeměpis, já jsem si nehodně ovládat, ty vole. Tak zrovna je ve škole, no tak dělá chytrého, vole. Já když jsem se na střední učil na maturitu matiku, taky jsem dělal machra, vole, s nějakým matematikou, já už teď si to nepamatuju. Prostě, jak bys řekli, mladí flexils. No, tak nějak. S tím, co zrovna probíráš ve škole, bo to máš čerstvě v hlavě, že? Teď už bych úplnou píš. Teď už bych maturitu z matiky nedal ani, podle mě, ani, no nedal bych, na, nespočítal bych píču ani jeden příklad, bo si ty vzorečky nepamatuju, o tak. Vektory se to jmenuje. Jo, na ostrovní jezero, ano, tam na tu pilnici. Ale to nemusíš nakládat tady, můžeš naložit až tam. Jo. Ale můžeš naložit, pokud pojedeš kolem, ale záleží, jestli se ti chce jet plný nebo prázdný. No. A pak prosím tě, když tak... No počkej, ale na ostrovním jenom nakládám, ne? Na ostrovním jezeře je i nakládka na střední klády. No ale vykládka. Ta je na té pilnici, tam kde si vezl ty dlouhé klady. Jo, tak pojedu prázdnej. Pak tam když tak prcní zase 6 ráno až později, klidně. Oh. Dobrý, no, tak... Tak tam asi jde jednu ráno, protože, teda odpoledne, protože tady volí z neuvidí, dobrý dík. Mhm. Ty jsi mě viděl. Mám zrovna tady nejvíc stromů. Čak máš světla, ne? Jo, ale tak je tak husté ty stromy, vole, vedle sebe, že vole, tam úzká cestička, že fakt jako... Tak tady bude jeden úkol splněný, už část, pak už jenom dal poslední. To možná vyjde do tepul jedna, ne? No, i když nevím, jo. Ještě. No, to a další. To ještě, doděláme ten úkol ještě a pak ukončíme stream, ať nám do příštího streamu vlastně chybí jenom ty, pak už nám budou chybět jenom ty závody, že? Jinak to máme komplet. Mhm. A můžeme se přesunout pak na Aliašku. A potom zase, kdybyste hráli a já měl možnost, tak zase byste tak... To záleží na Roťakově, jak ty bude mít čas. No, 26. jsme se bavili. To je kdy? Přes příští úterý. Přes příští úterý, aha. Vím, teď budu chtít jako projet samozřejmě na ten... Tak to vlastně nebudu moc, to budu v práci bez tak, to bude odpoledne. Bude odpoledne, ale ne? Taky jsem v práci, ale mám krátký rajon, takže budu brzo. Tak já mám noční přes ten, takže... Já bohužel dělám každý den, no to budu 8, takže bohužel. Hlavně budu týden sám doma zase. Ježišmarja. Mladá má nařízenou dovolenou, tak budu u táty. To zase bude litru semena v prdeli. Ne, že by tu dovolenou stravila s tebou, ona jede do píče. Ano, to bude litru semena v ní več.
To je teda vztah, tyjo. To už, si, už, to už si teď ležete, lezete na nervy, nebo co? Ne, nelezem, tak ona chce pomoct tátovi, že jo, zbytku. Tak bydlíte spolu ani ne měsíc, ale furt jsi sám, vole. Tak na. Od listopadu, tak ona spolu, jezdí nebo... jako k tátovi, že jo, protože to je její táta, že jo. No a já mám tady taky rodiče a nejsem tam pečený vařený, a tátu mám vedle v bytě. Co? Pomáhá s babkou, že jo. Ty máš fakt tátu v bytě vedle? No, bydlí vedle mě, no. Ne. Jo? Já mám s ním tady za tou stěnou, co vidíš, tak tam má kuchyň. Počkej, za kterou? No, tu, co vidíš, za... no ano, tu za mnou. Zabouchej, vole. Vždycky, když pustí vodu, tak to slyším. A on tě slyší, že zastreamuješ, vole. Že zase jo, si jo, jo, tam jo, jo, říká prý, no, tam, že prý, no, do jedné do rána jsem, jak je tam slyšeli mluvit. Říkám, a vy v jednu ráno nespíte, nebo co? To je jako náhoda, nebo jako, jak jste tak, vole, že u sebe? No, tak jako, ano, náhodně byl tady ten byt volný, no. Ty píčo, ne. Já jsem rád, že tu jsem, bo v podstatě bydlím tam, kde jsem celý život vyrůstal, jenom v byt vedle, no. Víš, jako to prostředí tady, já to tu mám strašně, já tady to své, tady to prostředí, to, kde jsem vyrůstal, že jo, tu, to místo prostě tady, i ty parky, všechno, prostě to okolí, já to tu mám strašně rád. A vždycky jsem, říkám, že jsem vždycky jsem se chtěl vrátit sem do Poruby, ale nečekal jsem, že se mi povede najít i ten samý vchod, prostě to samé patro, prostě. Nasede ho mladá, vole, uteče k rodičům. Tak tebe prosím, přes zpátky. Když mě nasede mladá, tak ona půjde, proč bych měl já chodit, víš jak? Já nevím, jak to máte rozdělené, že jo. A nebuší do dveří, když to s mladou dělá. To my máme ložnici napravy na druhé straně, úplně v baráku. Říkám, tady, vlastně my máme tady, ten, ty byty, nebo ten byt je uspůsobený tak, že jsou ty pokoje takhle v řadě za sebou, že to není kostka, ale nudle. Jo, takže já mám tady ložnici, jako tady pokoj, kde sedím teď, pak mám kuchyň, obývák a až pak je ložnice. Takže ta ložnice... Takže i kdyby baba při tom řvala jak pod svinče, tak jim stejně neuslyší v druhém bytě, protože to je na druhé straně bytu. Vy budete takový nejuprcanější pár v tom bytě, vole, bych řekl. No v bytě určitě, no. V baráku nevím. Já v baráku myslím, jako v baráku. Musíš udělat anketu. Anketu, vole. S tím decibelmetrem. Ale tam bylo kdesi to memečko, jak tam nechal ten, že moc ta baba řve, jak tam nechal někdo ten vzkaz, ten nájemný. A vůbec. Jo. Ano, že moc řve, vole. A když tak si ho maský nadržený čet do piči, jo no. Tak já jdu z poslední na střední a kládám k lesníkovému domu. Ignor, jaký ignor, když jsem ti odpověděl. Akorát nebudu ten čet číst po druhé, nebo ten tvůj čet, tu tvoji zprávu číst po druhé, když už to přečetl Roťák. Potom bych týdenní rozpis, jo no. Tak, že bychom každý vzali jedny střední klády a máme to hotovo. Tak to jo, tak to asi uděláme tak, že já s tadyma dojedu asi na to, naložit a pojedu pomalu tam pít. Tak. Super. No, ty vole, tak tady jsem měl... Tak, kde je prodej na přívěsu? Hele, tady je ty vole. Náhradní díly soupravy, opravna a logistická základna. No. Čo, v jaké prdeli to bydlí, vole, ten kokot? Jo, ty jedeš to, no v lese, je to lesníkův dům, tak v lese. Píčo. No. Já budu tak hodný a převezu ti... Demetrius, vole. Jsi se tam ale převrátil, ty vole, už chtěl říct, už jsem chtěl zavlit, no. Ale to je vtíři, jo. No dobře, no, tak se... Co se stalo? Já jsem se tady, mě se tady spříčil přívěz a převrátilo mě to. Ale v pohodě, já už mám odvezeno, takže... Počkej, dáme si klipíček, pan se, jak se to stalo. Tak, střední dřevorubecký rám, tak, takže ty teda vezeš, takže ty jedeš k tomu lesinkovému domu a ty jedeš na tu ostrovní jezero, takže jo. Já pojedu za tebou na to ostrovní jezero. No a já potom jak to odvezu, tak vezmu jedny ty... No ty teď beru já, ten beru teď já, tak já mám volné ruky, tak já už. No a nebude tam zbývat ještě jedna? No, Roťák bude mít dva a já budu mít ten jeden poslední. A, tak to je pohoda, tak to je dobrý, tak v tom případě... Já tam... Si, kdy ty půjdeš do hovoru? A co zbytek? Co zbytek? Co se zbytkem? Nebo co myslíš zbytek?
Však jsem odpověděl na všechno, ne? Co tam kdo pindá, vole? Co pindalové? Jsem měl jít asi o 2 týdny zpátky. Jako do hovoru asi myslí. Na to jsem se neptal. Jaký drzý chlapec, ty vole. Kovis půjde do hovoru na Discord, až si Discord založí, takže nikdy. Ano. Takže v tom případě, ty vole, já co teď budu dělat, vole? Já si můžu na vás jenom tak dívat, vole. No. Nebo můžeš zavod. Ty zavod. Už jsi na ostrovním jezeře, jo? Kdo? Marek. Ne. Co? Není, on je na hrazi. A? Wow. Tak jde k nám na to, na ostrov, ne? Co tam budu dělat? Je on jede k tomu lesníkovi. Já už tady jsou. Vyložím. No nejseš tam ještě, mi necinkl hotový úkol. No však ten úkol klikne, až odvezeme my, ty poslední věc. Čekaj, vy jste jako kde teda? Já teď jedu na to ostrovní jezero. Já nechci fokusat svůj e-mail, to je hrozně zlouhavé. Ježiškovi, si ty za vším najdeš výmluvu. Dobré, takže já to mám odvezené, vole. Asi jo to. No, asi jo. Závody tady nemusíš dělat na zlatou medaili, to už stačí udělat jenom jakože tak, to odjet. No říká, anebo nějaký závod udělej zatím, mezi čase. No, děkuju. Počkej, tak já se podívám na Černá řeku. Dodávka jídla. No. Tak, zkusím se podívat, co to obnáší aspoň, aby se neřeklo, že jsou nevděčná svině. Převlečená za kamaráda. No, strašně jasný hlásek. No tak to no. Určitě kovisy. Ježíš, tak to si chci poslechnout, vole. Píču, kam jsem to dal? To je, tak se ještě předháněte, kdo má krásnější hlas, tyjo. No či, já jsem to ztracený, vydrž. Ne. Pardon. Sraný strom tady. Kurva! Jak děláš, Marek? Co? Co Marek, nebo co? Ne, že má krásný hlas jako Kovis a Marek. Jako Rytlix a Marek. Ach jo, hoši. Hovno v koši. Když nemůžu lajkovat ty zprávy, vole, srdíčka nebo palcem, vole, tak aspoň dávám také reakce. A nebo můžeš taky mu takhle odpovědět, ne? Reply. No a tady někdo psal někde, že jde nějak smazat zpráva, by měla jít? Hej, zase vole, dělá něco jiného, než aby jel, vole. Vždyť už já jsem mám skoro odvezeno. Ticho. Já mám odvezeno. Ale jeden emoji jenom. Roťák zase odbíhá už od hraní, vole. Už jsem se lekl. Počkejte, nebo že tady není. To já ho ještě, to ještě dojedu, vole, než on se tam vůbec. Kde jsem 17 udělal na tom streamu, ty pičo 17, tak ty musíš mít, vole, koule jak 2 tenisáky, vole. Ty pičo. Takhle mu můžeš taky odpovědět. Jak? Ty pičo. Je, ten chat mě vystaveně miluje, vole, já stylu chuji častěji. třeba se do tebe Rytlix znovu zamiluje. On se odmiloval, ten hajzel nevděčný. No. To je čurák. Tě podváděl. Děkuju, fakt, chci mi dopisu. No, a kdyby pozval do trojky, tak to ne, že? Ach jo. Se musíš pozvat sám. No, ty se moc nesměj. A to vlastně taky, vy jste taky nepozvali, hajzlíci. Teď už 20krát. Pičo, to je zase téma, vole. No jo. Zase to bude na mě, vole, že jsem to půlnoc, no, co čekáš, čtvrt na jednu, co čekáš, no. Zase to bude pak na mě, jsem to vyprovokoval já. Tak samozřejmě, vždycky za to může někdo jiný. Jasně. Ano. Zákon schválnosti. Ne, zákon schválnosti. Zákon vymluvy. Teď mi označuje, že vždycky, vole, mluvím o prcání já v tom streamu. Však jo? To je pravda. Nesmíš řešit čemu, co uvidíš, vole, na internetu. Už být konec. Tyhle megalotone, ještě si stěžuj, ty vole. Já jsem říkal, že doděláme ten úkol a pak dám konec. Nebudu jo, přece ale odcházet od rozdělaného úkolu, když nám tu chybí na poslední 3 klády. To je hrozný honě, miláček, láska, znásilňovač, máček a nevím co všechno. No Tome, jak se potom rozloučíme, tak já se na streamu, tak já to asi potom, no asi se možná mutnu, nebo odpůjdu, já si tu poslechnu tu hudbu, vole. Ten konec.
Ček, normálně z hovoru odejít můžeš, ale stream tam nechám, že? No však jo, jakože se rozloučím už jako při streamu, víš, s váma. No však tak... Nebo já ještě minutu to vždycky nechám běžet, ten end. Minutu a půl. Takže dneska dvě. Jedna, dvě. On zade. Jedna, dvě, klíště jde, klíště si jde pro tebe. Někdy příště. Ukážu ti péro a na něm klíště. To je píšťa, vole. Ty jsi čurák, vole. Dobré, no. Hoňomarek. Dovez dropnou vrtuvole dvakrát, vole, zboží. Děkujeme, vole. Tak to nemám asi jak, vole. Super. Tak tato mise nebude, vole. No, ale všech v klidu, to byl jenom návrh, jako co bys... Ale já jsi přijel, vole, Tatarinem, vole, že jo, no, to je malé, no, tak to asi nic. A ty takhle, když na ten úkol klikneš, tak ho nevidíš, co tam máš udělat? Nevidím, když tomu dojet, vole. A nebo to vidí jenom majitel... To musíš nejdřív získat, že jo? Cože, co? To nebo majitel... To musíš vždycky k tomu úkolu dojet, ne? To má, jak no, jsme právě. To dělali vždycky. Ale toho musíš tak, že tím pádem ty ho musíš aktivovat, no? No, musíš. Aby jsme... Ropný vrt, no pičo, to je dálka, vole, jaká tam... No jako, pozor, dálka, počkej. Ale no, já se zítra vrhnu na to prodávání těch přívěsů asi. Kolik vy máte, vole, ten cíl, vole? Já budu za chviličku na ostrově, tak ne, jak, na je ostrově. Na tom, jak je na tom... Na ostrově. A jak je na tom šrotě, jak to vůbec netuším, bo ten furt zdržuje, dělá něco jiného, než by měl, tak... Nevím, já jsem na ostrově, jo? Už jsem skoro u ty nakládky. To bez tak ještě dojedu, jo. Ale hovno. Tak já zkusím ten úkol. Počkej, ale potřebuji teda auto si vzít. Po tomto streamu jde Marek na první místo mého láskotestu. To je to láskotest. Co to obnáší? Mám se těšit nebo bát? Muciček, to spíš ne, bát. Na moje první místo, ježišmarja hoši. Tady je fakt nějaké teplo poslední dobou. To ne, ale víte, jak se to říká? Na každém šprotu pravdy trochu. Tome, nechcete nám něco říct? Lepší jak zima, ne? No to jo, ale zase to já mám rád jakoby... Teplo, jako mám rád i lidské teplo, ale radši, když je to ten člověk je holka, víš? Víš to, ne? Když tě žádná holka nemá ráda, postačí ti prdel kamaráda. Pohodě. To radši je tu Anču než kamaráda. No, Anča Dlonča je nejlepší přítel no, člověka. Jako jsme kamarádi, no tak nic. Co ty víš? Kdo to napsal? No právě nevím, proto se ptám, že? A speciálně pro něj tam udělám 5 srdíček. Dej tam prostě tě 6 ráno, zkus, jestli nebude světlo. Jo. Hej, to je strašný furt, bych chtěl jenom den, že? Bereš hubu a vod. Jaký drzej ne, ty vole, to má. Ne, vole, ty vole, ty vole. Jo, no. Bychom měli dát hlasový ban Markovi. Jo, no. Kolik máme? Ty pičo, ještě 50 uhlíků, vole. Jsem chtěl se mnou předtím utnout, kurva. Tak, čekej, kudy tudy? Kudy. Tak jeď. No a potom uvidíte, no. Jak to to? Ve, co to tady je za přívěc, vole, vytasený, nebo co to je? What the fuck? To je spíš jenom nějaký na mapě, ne? Jakoby ten dekorace. Dekorace. Já nevím úplně, to je jako mrtvý přívěs bez kol. Ještě si nás neviděl. To je ten, vole, to je tady normálně v tom ve hře. Ale Megalodon jde na druhé místo a Rytlix se propadl až na třetí. Jak je bez kol? A jakože co Megalodone, jako chceš říct, že jsi jako žena nebo co? To, že se tak cítíš, neznamená, že jsi? Že se tě neurážej, nebo na tebe zautočí LGBT komunita, vole, ještě. Bojím. Lobotom komunita, pičo. Ano. Jo, přímo. No, uvidíme, kdy pak zapaříme zase, jak ty budete, to ještě na víkend, no, nejlépe. Večer. Ten přes týden to naprne. Spíš po Velikonocích, až.
O Velikonocích stejně streamovat. O Velikonocích stejně streamovat nebudu, bo budu na chalupě. Času, vole, on na to možná v pátek dám odpoledne nějaký stream, ale v sobotu ráno jedeme. My máme totiž to, máme ponoční, takže bychom jeli už v pátek, ale my, jak máme ponoční, tak končíme v pátek ráno a to by nebylo fajn. Takže pojedeme až v sobotu. Počkej, když Velikonoce končí, kde ještě nebo čtvrtka, vole. A tak to bylo tam pondělí. No, ale končím v pátek ráno. Aha. Jaj. Jo a to mé? No. Že ta tucha to bude tam skočit do pole? Ne, nebude, ten už je, se skočit do pole, už jsem se neviděl, tak no, od té doby, co byl na chalupě, tak jsem ho neviděl. Počkej, a teď myslíš o kom? Počkej, kdo to byl? Pičo, počkej, napadaj mi víc lidí, vole. No ten kamoš od Segry nějaký. Jo, to byl kamoš od Segry, aha, to já si myslím, že Kuba, vole. Ne. Majitel. Jo, že bychom vzali Marka na chatu, vole, to má. Ježiši Kriste, tož no, to radši. Nějak... Hej, ty vole, ty ten je líny vytáhnout tu prdelu Ostravy na tož, vole, tam na chalupu. To byla strašná hlína, vole, tam jít spolu, ty pičo. No, ty, tak hlavně ty bys tam musel dřív dojet a to je ten problém. Ale, říká, ty jsi schop, tak ty vole, ty chceš líny vytáhnout prdelských blbých vizovic, vole, ale a na osobola huby zjel, tak to jo. Aha, takže ty tady propadáš ještě kde bydlím, no tak to teda ti fakt děkuju. Ježíši Kriste, co je to za člověka? Prý už bych mohl zajít na ten disk teď, na těch 10-20 minut. Takže někdy od pátka, víš, teď čumím do chatu a bourám, bo. To dáš, ne, jo, nedonutíš mě, jinak ban. Ještě jim pičo řekni moje telefonní číslo, vole. Dobře, tak vydržte. Tak, Marek, takže 732-69-68-35-02. Děkujeme, děkuji, telefonní číslo, ty jsi fakt... Ty pičo... Jedu za Markem, nahned. Vodafone. Vodafone linka, teda O2, pardon. Tak Vodafone nebo O2, vole? Ne, dva v jednom, od každého něco. Ne, Vodafone. Já budu mít taky za chvilku Vodafone. Ty už máš naloženo? No, no, já jsem trošku, no, nejsem převrácený. Ale jsem tak trošku zapadlej. A proč nemáš přívěs, proč vezeš jenom jedny klády, prosím pěkně? Nemáš vzít náhodou dvoje? Bože. Teď jsme se bavili, ať si vezmu jenom... Ne, on řekl dvoje, ať vezmeš. Aha. Ty dvoje, on jedny. Já jsem chtěl s těma jedníma, a on řekl, že já se dám otočit, no. Ale to je jedno, stejně musíš pro přívěs. Vidíš, Tome, kdybych to vzal, já jsem si nabízel. Ty řekl, že vezme dvoje. Tak já jsem myslel, že veze dvoje, ten chuj zase neveze, no. No ach jo. A dobrý, máš ještě na ten nakonec tým 8 minut, tak je to pohoda. Ty vole, já jsem... No já jsem... A ještě říkám, že jsi... Sjel. No já tě tam vidím. Já si ještě nevím, jak se ho tam dostal. Já jsem tak na prášku, jako by se mu jsem poprvé pomáhal, vole. To říkám, že já ho ještě předjedu, vole. 68, 69 a dál nevím. 69? Už... Ty gurmán, máš dobrý vkus. Chválím. Tak co, ej, ty... Ty se chceš dostat ven, ale zajíždíš čím dál tím hloub. No protože tak... já se snažím vjet na tady to, že jo, počkej. Ty jsi, ty vole, to je amatér. Chytit na vyjak, se chytit. Amatér. Podívat na stream, kurva, co tam děláte. Pusť se provazem, prosím tě. Počkej, já to chci stůj. Takhle se natáhnout. Tak si piča, stůj. Komedie, ty si to děláš grotesku, vole. Tak, zařak zpátečku a couvej, prosím tě. To by pro ten content lidi neudělali. Hlavně nepřevrátit. No, zase musím přijet já zachraňovat ho. Klasika. Co vy se bez této Tomášku dělali? Ano. To co do teď, nic. Au. Velký hovno. Velký kulový. Tak, pojď. A kam jdeš? Rovně ne. Tak si to objeď, no já pojedu radši kratší cestou. Víš, co vy tam děláte, vole? Já nic, já jsem ho byl jenom zachránit a teď jedu. Ale neuděláme konec streamu, takže dáme ty auta u garáže vedle sebe, vole? Můžem.
klidně můžem. Máš rezvaního. Taky zajíždím nemám, hloubš, to se Markovin bude líbit. Nemám rezvaního. No tak, to se ho musí zeptat, to já nevím, jak to má Marek rád. Ale udělal jsem ti, neudělal jsem závod tady furt, ne, udělal jsem ti závod, asi. Jo, udělal jsem ti závod, vole. Nice. A započtou, ty závody si taky počítej do, na těch misí? Jasně. To se počítá do 100%, no. Ale nemusíš, že vlastně... Ne, stačí jenom bronz. Stačí, nemusí to být do zlata, stačí být jenom bronz. Jakože prostě... Ho udělat, úplat, jo, jenom přesně, udělat. Přesně. Hele, já si tam vezmu asi, vole, co si vezmu na konec streamu, vole, za káru, vole, asi, asi piču toho, vole. Katarina, vole, ne? Nebo sám si tím, co, s čím jsem jel, vole. To je jedno, to nechci na tom. A vezmu Tatarina, ty vypadá pěkně, vole. No, to říkám, že toho, toho roťaka ještě předjedu. A kde dá Černá řeka bude se nejenom, že jede, jo, klidně v Černé řece, nejenom, že si neveme ani přívěz. A jede to jenom na jedno. A to se optám, no, mám si brát přívěz, říkám, záleží, jestli chceš jít dvakrát nebo třikrát, že jo. Ne. Jo. No. No. Tak já už tady budu čekat nachystaný. Vzpomněl jsem ti teda i jeden ten, oný ten. Super. Řítní labů, jo. No. Tome, nechceš za tu megalodonovou stovku vydrž a se to hned. Hej. Tak. Ty vás skáče to luxusně tady po té cestě teda. Tome, nechceš. Nechceš ještě stream. No, než doděláme ten úkol. To je jak dlouho? To já nevím, jelikož musím se 10 minut, dobře, tak mám na 10 minut zavřít hubu. Ještě musím udělat jednu otočku pro ty klady, no, protože roťák není schopný vzít přivez. Nechceš za tu megalonou stovku to telefonní číslo ještě jednou říct, Markovo? Kde seš to ty, jak ti to napíšu do PMka? Takže co teda? Já mi pán hlasový? Ale Markovo telefonní číslo je 158. 32krát jsem hotový. Cítíš na pán hlasový? Že co? Cítíš se na hlasový ban? Mě to je jedno, jak jako, to že myslíš si, že se necítím na to nemluvit? Kdo mě převrátí? To je chuj. A, tak počkej, ale já rovnou můžu vzít aspoň ten přívěs, vole. No to je, fakt... jo, pojedeš, vole, zase ze smyslu, z hráze, vole, až sem? No. Tak to už nestíhneš za 10 minut, tak na další půl hodiny, vole. No tak tím lépe. No tak tím lépe si to uděláš aspoň, vole, pak mimo stream, vole. Jako mě to jedno, já už tenhle čekám, že jako já už je to fuk. Já už se dívám jenom na stream, vole. Takže mám jít teda ten na ty střední a mám vzít normálně na klády. Vzít normálně střední, jak přivěz, tak to, co máš za sebou. Ale stejně jo. to už si pak udělej mimo, to si pak udělej mimo stream, klidně si to udělej ještě dneska, ale já už tady další půl hodinu na tebe čekat nebudu, než to uděláš. Jinak já budu hodný, já s tím budíky ještě pošetřím teda. Zatím ti ještě hubu zavírat nebudu. Nemá klasický přívěs na klády, jo? No, střední dřevorubecký, nebo jak to tam je. Počkej, střední dřevorubecký. Nebo nevím, jak se to jmenuje, prostě... Ne zadní nosič klad, ale prostě... Píčo, dvě hodiny. A rota je má Instagram, nebo nemá? Ne, ten mi nejde. Ne, zadek nosiče, normálně... Kdo co? No, dořeš to tam, povídej. Já nevím, jak se to počíká, já se teleportuju do garáže, ti řeknu, jak se to jmenuje. Jestli má Rota Instagram. Nemám. Nemáš? Jak to? Pani Facebook, budu volat s mojí vysněnou láskou. Jo, tak mi když tak napiš do toho. Tak mi to zvedl nedoporučík koblížek, Facebook. Nadporučík koblížek, aha. Hele, ten správný je... Já už jsem teďka vyjel, takže mě uvidíš. A máš ho? Jo, máš ho. Jo, tak to je on. Myslím, že určitě. Jmenuje se to... Přívěz na klady. Přívěz na klady. Když tam pak napiš do PMka na Discordu... Jo, já ti hodím link rovno. No, nebo... No, takže hádám, že ježiš, to jsem nechtěl. Hádám, že teda Roťák asi s náma to, ne to? Jo, tu fotku. Ten jo, si... Počkej, no. Ty jdeš do Černé. Ty jsi jak vedle mě potom. Já tam zaproubím a... Počkej. Tak, skladiště... Jo, prdele, pardon. To by se ti líbilo, co? Kde jste? Černá řeka. Jo.
Nebudu se k tomu radši vyjadřovat. Radši. Černá řeka, počkej, kde jste šulínci, vole? A já potom asi, jak si ukončil, tak já si odpojím z hovoru. Já si pak do tu přidám a bude. Tak. Tak, skladiště. Teď zakouřím pěkně. To je dýmovnica, vole. No. To je DLCčkové? Hej, nevím, vůbec netuším, vole. Tak ne, máš na já to... Já nevím, vole. Máš na u toho napsané DLC. Postav se z druhé strany, ne? Piča, tak tam je snad DLCčko. Asi ne, vole, nevím. Nebo jo, nevím, tak, fakt nevím. Až tak, až to schováš do garáže, tak se podívej. Mám se jí podívat teď? Ne, až se vrátí, až to teď. Ještě tam taky zapne majáky. Já ti to napíšu potom do zprávy na Messengeru. Co děláš, ty? Sorry. Akorát, že vole, nemám vůbec auto, ze kterým jsem jel, vole, ale nevadí, vole. Trošky zapnu majáky. Ale zase je pěkné, víš jak. Jo, jo. Tak si to vyfoť. Já to nefotím. No, tak proč, tak co jsi tu chtěl, ty jsi jako... Na stream, vole, na ukončení stream, počkej, dá se, ale no, já stejně neudělám jakoby pohled ze všech tří, nebo dá se nějak jakoby... Já, hey, escape. No. Cčko nebo Pčko. Fotorežim. A tam. Jo, fotorežim, počkej, počasí. Tak počkej, vole, já si skočím pro kamion na spoň, vole, co jsem měl, ať to vypadá. Ježmarja, zase zdržuje. Či udělat fotku volná kamera háčkem, tak. No, a zase, to nic, já nebudu dělat fotku, jenom takhle dám jakoby pohled na... Takže takhle my tři jsme tady, takhle. Tak. Dobrý, no. Takhle, jak jsi to představoval? Jo, tak. No. Kdo mi napíše to číslo za litr, tak to asi budeme jenom představovat, rád, tak se jenom budeme představovat. Jo, za litr klidně napíšu, vole, aj tři. Hej, tak já to číslo ale opravdu najdu, moment, Marek. To bylo nějak 732, 689. Hele, mám tady dvě čísla, tak které, vole. No, pičo. Nebo počkej, jaký, mám tě vůbec takhle, nebo? Já nebo počkej, mám Mar... Ne, já tě tady mám takhle, aha. Tady mám Markus Masi... Počkej, aha, ne, to je jenom profil. Markus Revolta. Dej tam, vole, já on začal 721, vole, to máš to druhé číslo určitě. 6 firm. Já mám 737 a 37, tak to nebudeš asi ty. Ne. Tak asi nemám tvoje číslo. To určitě nejsou já, vole. Jako mám tady, počkej, já tu můžu zavolat. Aha, přes Messenger, aha, tak nevím, nemám tvoje číslo. No, to je dobře. No nic, dobrož. Nebudem to teda prodlužovat, nebudem to zdržovat. Tak jo, hele bando, díky moc, že jste tady byli, že jste po delší době teda se přišli podívat. A já věřím, že se brzo uvidíme. Nevím sice kdy, který den ještě to bude, ale nějaký den se určitě na streamu uvidíme. Možná v pondělí, ale nechci nic slibovat, uvidíme, co bude. Tak jo, kluci, díky moc, že jste tu byli, že jste tady. Děkuji taky. Děkuji za možnost hrání, děkuji asi někdy. Díky všem. Super. Tak aspoň Janči, jasně, neboj. Tak jo, tak se mějte superové kluci, díky, že jste tu byli a budu se na vás těšit zase někdy. Díky Rokiáku, díky Marku a čus. Čauko. Zdu reakci, bando.